Práce na stavbě nového domu dětí a mládeže v těchto dnech postupují v souladu s harmonogramem. Během března a dubna jsme dokončili vnitřní omítky, pracujeme na akustických podhledech tady v tělocvičně. Tomu, že vše jde tak, jak má, dopomohly také dřívější jednání mezi městem a zhotovitelem stavby. Na základě nich došlo k vyřešení všech nesrovnalostí a více prací. Stavba původně měla stát 75 milionů bez daně, nyní jsme se dostali na částku 82,5 milionů korun bez daně. To znamená, celkové náklady byly zvýšeny o 7,5 milionu korun. Jak nám bylo potvrzeno, mělo by se jednat o částku konečnou a neměnnou. Současně se tyto více náklady nedotknou městského rozpočtu. Ta dohoda je z pozice města finančně výhodnější, než se na začátku mohlo zdát. Takže rozpočet města není ovlivněn i z toho důvodu, že vlastně akce DDM je financována z investičního úvěru. Pomyslné žezlo na stavbě postupně převzali hlavně řemeslníci. Obložili jsme téměř všechny sociální zařízení, pracujeme na venkovní fasádě, osadili jsme vnitřní hliníkové dveře. Probíhá kompletace elektrozařízení a zařízení vzduchotechniky. Na scénu také nastoupila speciální technika vakuový manipulátor. V tuto chvíli probíhá zasklívání prosklených zábradlí ve druhém nadzemním podlaží pomocí speciální mechanizace, která nám pomůže vymanipulovat ty skla do druhého patra. Město už uvažuje nad vybavením jednotlivých místností. V současné době probíhá výběrové řízení na dodavatele. V průběhu druhé poloviny srpna, první poloviny měsíce září dojde k vybavení interiérového. S tím, že dům dětí a mládeže určitě budeme chtět v září představit ústecké veřejnosti v rámci dne otevřených dveří. Vlastní činnost totiž dům dětí a mládeže zahajuje až od října. Známý je rovněž harmonogram prací pro další období. V nejbližší době nás čeká dokončování sádrokartonových konstrukcí. Začneme podmalovávat ty místnosti, montovat otopná tělesa, rozběhneme všechny ty systémy v objektu a budeme se snažit ten objekt dokončovat. Vybrán už byl i dodavatel pro úpravu veřejných prostranství v okolí této novostavby. Tady byla vysoutěžena částka cirka 5,5 milionu korun, s tím, že to jsou přesně finanční prostředky, které město očekávalo. Je to nižší cena, než byla cena určená rozpočtem, a ty stavební práce kolem domu dětí budou zahájeny v květnu a budou probíhat celé léto, tedy až do konce srpna letošního roku. Samotná stavba nového domu dětí a mládeže by měla být dokončena do 31. července. Poté bude následovat kolaudace. Ta by měla být hotova do konce srpna.